Tak já si ještě tady objedu tenhle ten ostrov a rovnou to zalomím cestou zpátky. Tak udělám a jedu. 15 000 kostiček musím ujet, pane bože, to bude strašný. Kdyby to aspoň šlo celou dobu tady po té vodě. Aspoň ubejvá. A než to objedu, tak dojedu ještě do 16 000, ne? Tady to asi neobjedu, no to určitě ne. Doufám, že to nebude nějaký kontinent jako předtím, když jsem to chtěl objet celý ten svět dokola. Tady. Zajď se objeví přede mnou a do ní to narvu. Tak se generuj. Co to je tohleto za moresy? Ne. O, to se rozbije. Teoreticky bych to mohl ještě. Ne, napadají mě samý blbosti, abych akorát chcípnul. Že bych si postavil portál do nedru, tam se chodí rychlejš a šel tam tudy. A všichni víme, jak by to dopadlo. Už se to odečítá, jo, takhle se to odečítá, no, jenže já ještě nejsem zatím. Tady takhle. Ale koně? Ne, to jsou oslové. Ukažte se. Tam je nějaká skála. Je malý oslík. A co ty? Můžu tě řídit? Ježíš, ty jsi zase divoký. Já nemám sedlo, že jo, abych ho potom posedlal. Uvidíme, jestli to půjde aspoň ho skrotit nějak. Jo, už je skrocený. Můžu jet bez sedla? Nemůžu. Můžu teď na něj nasednout? Můžu, ale nemůžu jet. Skákat? Taky nemůžu. Nic. Nerozumí tomu, když nemá sedlo. Je už je zase tmá. Já chci domů. Zase vyhryzlá kostka. Jsem chtěl vobět tenhle ostrov, ale on to nebude tak jednoduchý. Ježíš, oni se tady vyrojejí teďka ty příšery. A creepři. Ne, musím na vodu aspoň. Mám loď. A nemám ani loď. Onem. Onem. Krafták. Loď. A víc. To je zase moc. Jedna, dva a krafták tam musím dát. A, jsem v bezpečí. Já jsem chtěl jet domů. Místo toho tady objíždím nějaký nesmyslný oslý ostrov. Jsou nějaký obří skály. A zatím jsem mu najel jenom 600 kostiček navíc. To už tady. Ježiši, co to zase je? Přede mnou se objeví ostrov a já to do něj narvu. Skály až do nebe. To je hezký. Přece nebudu srabácky se teďka otáčet, když jsem to chtěl obět.
A navíc je tady ještě mikrošance, že by tam mohla být třeba ta džungle, že jo, na druhé straně. Jenže jak tak koukám, tak tady budou samý hory. Tudy neprojedu, že? Ne, tudy teda opravdu ne. Nula FPS. Stín osvětlený ze spoda, teda stín sníh. No, že by se to dogenerovalo. To ne, není potřeba. Já nepotřebuji vidět, kam jedu. Tady ten sloup je tady jen tak, jako. Já to fakt asi budu muset otočit, protože tohle asi neobjedu. Když to ani nevidím. Ještě nějakou čistící atomovku sem hodit. Ale kostlivec. Minus 16 tisíc za chvíli. Nechci. O bože, to nemá nikdy konec. Tady už skončí. I ty břízy by byly lepší, tam bych mohl aspoň vystoupit a mohl by mě zabít creeper. Ale je se ten mrazivý kopec. Jenže takhle, když se to generuje, tak já klidně můžu tu džungli minout. Kolem ní určitě už 10x jedu a ani nevím, že tady je, protože se nevygeneruje, nevykreslí. Tenhle Kostě může střílet z vody? Myslím, že ne. Jo, nebo může? Nevím, radši to zkoušet nebudu. No konečně nějaký stromy. No už to skoro obědu. No 16 tisíc, ježišmarja, já jsem chtěl jít domů. Já si chci vytavit železo. Dostavit maják. No tudy taky neprojedu. Já se domů nedostanu. A kdyby byl den, tak bych to tady prošel pěšky. Kde je měsíc nade mnou? Vlastně to bude vlastně nějaký nekonečný kontinent tohleto. Tady se rozbijou jejich hlavy. No prostě v noci nemůžu. Bojím se creeperů, že se mi to sekne, cukne. Tady se to mrazivý. To je na každém kroku teďka. Je se všude zima. A teď mi to tady uzavřou, ne? A ještě se mi to rozfláká. Vlastně, že jo. Já budu muset jít naproti creeperům. No nic. Chtěli to, jenže cukne. Ježiši Maria, jak tohle může prostě fungovat takhle? Ne, prostě to už se asi nerozjede.